Šimon Homola hodnotí porážku 4-1 na hřišti Křižanova v rámci prvního kola krajského poháru. Šimone, co k tomu zápasu říct? Nevím. První půlku jsme asi nesplnili to, co jsme si řekli na začátku. Bojovnost tam chyběla. Řekli jsme si, že do druhé půlky nastoupíme úplně jinak. Myslím si, že se to vůbec nepodařilo. A potom, já nevím, jestli z únavy, nebo nevím proč, ale dělali jsme zbytečné chyby a prostě padlo tam 4 góly. Nevím, co k tomu říct dál. Když ten zápas rozklíčujeme, ty jsi přece jenom v tom prvním poločase, pokud bylo nějaký nebezpečí, tak šlo přes tu tvoji stranu. Ale nepovedlo se tam dát pořádně centr. Vlastně jsme si až na tu jednu šanci někdy v té 19. minutě nevypracovali v podstatě žádnou gólovou šanci. Soupeř nás přehrával i v nasazení. Proč jsme se mu nedokázali vyrovnat? To fakt nedokážu říct a asi ani s postupem času nevím, co budeme na to říkat. A budeme se snažit do dalších přátel jako nastoupit jinak a urvat nějaký body. No. Je to takový ten vztyčený ukazováček, jakože pozor, takhle, takhle ne, protože upřímně s touhletou porážkou chtěli jsme postoupit dál, se nepočítalo. Určitě je to zdvižený prst a budeme dělat všechno pro to, aby se to nestalo nikdy. Šimone, díky moc za rozhovor, ať se v tom dalším zápase daří víc. Děkuju taky.